Teď na podzimu bylo 18 let. Letos už pravidelně nastupuje v dresu Dynama Pardubice v Tip Sport Extralize. A na mistrovství světa 20-letých by měl patřit mezi opory. Je to jeden z největších českých talentů ročníku, který teď čeká na draft. Kde tedy začala hokejová cesta Martina Kauta? Bylo to ve Žďáře nad Sázavou, kde mě rodiče přivedli na stadion. Odmala mě to bavilo a chtěl jsem jít den za dnem. A snad se mi to daří. V Tip Sport Extralize se objevoval už loni. I z baráží naskočil do 32 zápasů. Zaznamenal 4 asistence. Na první gol si musel počkat až do sezóny letošní. Trefil se v době, kdy mu ještě nebylo 18 let, v zápase se Zlínem. V čem je tedy jeho největší síla na ledě? Já si myslím, že jsem komplexní hokejista, že dokážu hrát dopředu i dozadu. A vždycky se dá co zlepšovat. V poslední době na čem třeba makáš? Hodně jede na jednoho objíždět v obránce. Když na něj spoluhráči na tréninku zakřičí, tak jedině přezdívkou Kauli. A pokud si vzpomenete, tenhle chlapík byl šéfem populární dvojice detektivů v seriálu Profesionálové. A své přezdívce dělá čest, je to férový hráč, což dokázal při zápase v Liberci. V době, kdy jeho tým byl poslední v tabulce a extrémně potřeboval body, udělal gesto, které se musí ocenit. Když chtěli rozhodčí vyloučit v první třetině druhého domácího hráče v řadě a bílé tygry poslat do tří za vyhození puku, Martin Kaut arbitrům vysvětlil, že trestat nemají. Na to, kolik mu je, si myslím, že už můžeme říct, že je dobrý hokejista, že je zralý hokejista. Má dobré bruslení, má výbornou nahrávku, má dobrou techniku, má i dobrou střelu, má i dobrý vidění při tom hokejové vidění při tom zápase. Jenom si myslím, potřebuje zesílit trošku, protože přeci jenom dnešní hokej, ať je to extraliga, KHL, NHL, všechno je o síle, všechno je o rychlosti, takže potřebuje pracovat na těle těch aspektech, aby byl silnější a ono to všechno půjde s tím. Spoustu zkušeností a možná i férové chování mu předal jeho starší bratr Tomáš, který dnes už obléká dres kladenských rytířů. Určitě, já musím hrozně moc poděkovat, jak se tady o mě staral, vždycky mi pomáhal a za to mu děkuju. Měli jsme doma PlayStation, takže jsme spolu hráli a bráchu jsem vždycky porážel. A pak chodíme na tenis a tam poráží on mě. V současné době v Pardubicích už bydlí sám, ale pořád je pod dohledem své rodiny. Tak rodiče jezdí na můj každý zápas, když můžou, a když nemůžou, tak se koukají přes hokejku a mamka s taťkou za mnou jezdí každý víkend. I Martin Kaut se rozhodoval, zda odejít do juniorské soutěže v Zámoří nebo zůstat v Tip Sport Extralize. Rozhodl se pro druhou variantu a rozhodně nelituje. Tak já jsem věděl od začátku, že chci tady zůstat, protože když jsem hrál minulý rok extraligu, tak mě přišel trošku krok zpátky jít do juniorky. Juniorka by mě taky posunula, naučil bych se jazyk všechno, ale myslím si, že tady to mě posune víc. Tak užívám si to moc, je to, tato extraliga mě posune dál a já musím makat a uvidíme, co bude dál. V dresu Dynama se navíc má od koho učit. V týmu působí hned několik bývalých reprezentantů. Lepší rádce by hledal jen těžko. Já se snažím poslouchat kluky, co říkají v kabině během zápasu. Buď Tomáš Rolinek, Petr Čáslava, takže tak. Na mistrovství světa 20. v Buffalu by v 18 letech měl patřit mezi nejzkušenější. Samozřejmě díky tomu, že pravidelně nastupuje v seniorské soutěži. Máme výbornou partu, dobrýho trenéra, všechno tam sedí, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Tak hlavně naše bojovnost, musíme hrát jako tým a když nebudeme hrát jako tým, tak individuality nám jsou k ničemu. Český celek potřebuje hrát týmově. V kabině musí být cítit správná chemie. Mělo by to fungovat, protože mladí, i když hrají v jiných klubech i v jiných zemích, jsou pořád v kontaktu a jsou velcí kamarádi. Určitě, tak s něčím si voláme každý den, když to jde. S Chytou si napíšu a i s Markem Zacharovým, s Ostapem, Safinem a takhle. Martin Kauci v Pardubicích plní své sny. Zdaleka ale ještě splněno nemá. Draft NHL je velká výzva. Tak první sen byl si zahrát tady s bráchou Fáčku, což se mi splnilo. A druhý sen mám hrát v NHL. Kauli si myslím, že je hotový hráč, akorát má jednu vadu. Nechce pracovat, musí pracovat furt. Jestli chce jít do NHL, tak prostě v dnešní době to není 80% talent a 20% dřiny. Dneska to je spíš opačně, 20% talent a 80% dřiny. Takže jestli chce někam jít, musí makat po sám do Mariše, musí si dávat navíc. A kde bychom měli Martina Kauta vidět za 10 let? Za 10 let nejlépe v NHL, ale to chce čas všechno.
Jaký čas? Co zatím stojí? Dřina.